Takže když jsem jezdil a byl jsem první a měl jsem Holence, jsem měl československou vlajku. Protože bylo ještě 69. rok a doznívala euforie 68. roku. A té družině, my jsme jezdili spolu ze Staňou, té družině byla parta, která se doteďka schází a je to nejlepší ročník na světě. Ať si říká, kdo chce, co chce, Vlčnov jenom doma není, ale když Vlčnov ročník 1951 udělá scuk, tak to jste ještě neviděli. Nejlepší pomáhnečný. Don Perignon 51. Tak. No dobré, dobré, no a jaký je teda, jaký je rozdíl v té době a v té dnešní době? Je nějaký rozdíl veliký? U nás ne, my jsme nezestárli, my jsme pořád stejní jako a pořád a máme radost ze života. Kdyby byl tenkrát na to jízdu králu, tak byli strantáři, protože to byli takový... Tedy jsme o tom ještě nevěděli. No co vykládáš, to byli takový holubí, to byli takový holubí, že prostě jako bez vedení z dědiny, ne obecní, ale z dědiny tenkrát my jsme pořádali prdla. Janek Kučeru měl krála, ne? No, ale vím, to bylo, my jsme měli trošku Bařinového, to bylo, bylo to zajímavé, krásné, nádherná doba. A navíc mě třeba týden před jízdou králu odřekli v Havřicích koně. Takže já ještě v pondělí vlastně jsem měl 5 dní na to zehnat koně a potom mě půjčili jezdeckého koně z Dolního Němčí, Bobín se jmenoval, a ten byl zvyklý na lidi a byl opravdu ten kluk, který s ním jezdí, tak mě zasvětil dobře. A já jsem tady skákal nad Sokolovnou přes ty keříky, které na zasvětil. Takže já jsem ten kůň skákal sám, ten jsem měl, kůň se mnou jezdí. Vzpomínky krásné, nádherné. A něco takového se neopakuje. A nejkrásnější je to, že když se teďka bavíme s ostatníma klukama i jiné ročníky, tak ti, kteří jezdili, vzpomínají na to a jinak se cítí a jinak to všechno berou. Je to nádhera. Vladík Bednaři, děkuji, Vladík. A na všecko myslí a na všecko myslí já, ale že vlčnovský rodák Jan Zemek, vlčnovský občan čestný, byl ve skupině Silver B, shoděný ze skupinou Anthropoid a Silver A. Jediný, který ze všech těch parašutistů to přežil, byl velitelem toho druhého výsadku Silver B. Dostal se až do osvobození, až v 48. ho zavřeli komunisté. Němci ho za celou dobu nedostali a komunisté ho dostali. Pak ho pustili, zničili mu život, pak ho pustili, byl povýšený na podplukovníka anglických jako výsadků a vojska, které v Anglii působilo, byl přijatý v Anglii u královny a Vlčnov ho potom dodatečně udělal čestným občanem Vlčnova, jenomže to tato mládež už na to zapomíná. A mrzí mě, že zatím to tady nebylo vzpomenuté ani náhodou. Valčíka vzpomínají teďka dneska ve Valašském Meziříčí, ve Vlčnově na Zemka se zapomněl. To je škoda, je to škoda. Děkuju, děkuju za informaci. Já jsem velice silný občan.